Nevím, no, jsme se říkali v kabině, jsme nějak do toho špatně vstoupili, ale přežili jsme, dostali jsme jenom jeden gól, tak fakt jsme furt žili, no. Stavu 2-2 jsme to měli udržet prostě, no. Já nevím, jestli mi to bylo o nás, tady čtu rozhovory, jak hrajeme do těla, dneska nehrá do těla nikdo, jako ty vole, nevím, jestli si budeme hrát nějaký mediální války s nima, ty vole, a pak jsem fakt nasraný, protože tohle, co jsme tady dneska převedli, nebylo hodný prostě playoff zápas. Prostě musíme hrát tvrdějš a prostě teďka můžu být, nevím, do 12 naštvaný, jak se vždycky říká, do 12 se slaví, tak budeme do 12 naštvaný a pak to hodíme za hlavu a vyhrajeme a zkusíme se sem vrátit. Tak jako máme tam i šikovní hráče, ale musíme přidat v té agresivitě, protože dneska to bylo takový měkký, si myslím, no. Oni do toho vstoupili rychle líp než my a od toho se odvíjel celý zápas. Tak oni nejsou nějaký komfortní zóně, mi přijde, jako mi nedávají nějaký hezký góly, jako my, ale prostě nevím, no, musíme přijít dneska, to prostě nebylo ono, nemělo takový ten šmanec prostě, no, přijde. Trenér nám to říkal, že rozhoduje tý přesilovce ten bonusový gól, dneska jsme ho mi nedali. Dali jsme teda v oslabení, ale musíme reagovat z přesilovky a nedostat žádný. To já nevím vůbec, čím to bylo, to si musíme nějak říct. Podívat se na video, a protože nevím, čím to bylo, jako ty hráči, kteří hráli do těla, ty minulý zápas dneska nehráli, včetně mě, takže nevím, musíme to změnit, no. No, on tam měl víc takových, on tam měl víc šancí, jakoby. Takže tu hokejku prostě mu nějak nazvedávat, aby to nemohl tečovat, no, mohl dát jako 3-4 góly tam mohl dát z toho prostoru, no, škoda, že mu to tam pak spadlo jak na konci, no, nebo 5 minut do konce. Měli jsme tam ještě nějaký šance, no, jako, nevykašleli jsme se na to, ale prostě dneska to nemělo ten šmanic. Tak tam vlastně pár góly celou série, no, ten třetí jsem tam u toho byl, on se tam odrazil od té konstrukce. Marcinko tam zastavil, no, já jsem trošku byl kousek, jsem na straně, no, prostě, no, škoda, bohužel, budu muset vyhrát doma. Jo, tam nějak se tam odrazil, já jsem tam skočil po hlavě, no, stal jsem to do plexy, naštěstí, jak mi to asi nějak, aspoň, že jsem to dostal do zubu zase. Tak nevím, no, s klidnýma fanouškama to tady asi nebude, to bude spíš u nás a prostě budeme bojovat, začíná to 0-0 a prostě ztrácíme jeden zápas, tak prostě musíme do toho šlápnout a vyhrát.